Ahoj, dobrý den, moje jméno je Tomáš Eisler, jsem z People.comu, což je nakladatelství, s kterým jsme se před časem rozhodli, že se pokusíme stát nejekologičtějším evropským nakladatelstvím. A mě napadlo, že bych mohl takhle na kameru vysvětlit, proč jsme se proto rozhodli, co ta ekologie v našem pojetí znamená, a požádat vás, abyste nám, pokud je vám tohleto téma blízký, tak abyste nám pomohli českou knižní branži v tomto smyslu změnit, tak, aby byla ohleduplnější vůči přírodě i vůči člověku. Pokud bych mohl doporučit, zkuste jeden malý experiment, vyražte do svého oblíbeného knihkupectví a pokuste se tam najít nějaký stopy ekologického tisku. Já, když se o tohle pokouším, tak ve výjimečných případech nacházím nějakou certifikaci papíru, ale to je všechno. Jinak typická kniha, česká kniha roku 2019, se tiskne na bílej chlorovaný papír s syntetickými barvami, lepené syntetickým lepidlem, potažené plastem. Oblíbená je tato tvrdá, těžká vazba. A když se dívám do knihkupectví na západ od Aše na větší knižní trhy, tak dost často vidím knihy, které jsou tištěné v Číně nebo na jiné části planety, a vlastně knihy se takhle přetahují, stejně jako to známe třeba u jídla. Jinak mi přijde, že ta knižní branže prostě spí. Když se podíváte do jiných, tak si nemůžete nevšimnout, že svět se dal do pohybu. V oděvní branži se mluví o biobavlně například. V potravinářský o ekologickém zemědělství, o tom, aby potraviny byly bio, lokální, sezónní, bez obalu a tak dále. V automobilovém průmyslu je tématem elektromobilita, v energetice, obnovitelný zdroj a tak dále a tak dále. V knižní branži sice před pár lety nastoupily e-booky, audiobooky, ale to se tak jakoby víceméně zastavilo. Knihy papírové existují a existovat budou dál, ale vlastně stopy ekologického tisku jsou veškerý žádný. Takže my jsme si řekli, že někdo musí být první, že to někdo musí prošlápnout. A u nás to začalo už v roce 2010, kdy jsme se rozhodli, že budeme vydávat jenom knihy, které nám samotným otevřely oči. Že nebudeme vydávat knihy, které jsme našli v nějakých žebříčcích prodávanosti. A to já považuji za velmi podstatný fakt, protože čím silnější tituly vydáváte, tím spíš si najdou cestu k těm správným lidem. Tím míň budou ležet někde zaprášený na polici a tím míň budou někde trčet ve skladu a tím menší bude tlak na to, abyste někde pomocí nějakých slev nebo manipulativní reklamy ty knihy hrnuli lidem. To, že jsme se rozhodli vydávat pouze knihy, které nám samotným otevřely oči, tak to nám umožnilo si od samého začátku vybudovat vlastní distribuční síť. To znamená, že naše knihy nenajdete v Luxorech, Kosmasech a dalších podobných místech. A co se týče ekologie, tak já tohle považuji za velmi podstatný, poněvadž v distribučních, klasické distribuční síti základem prodeje je manipulativní marketing, především slevy. Možná jste si taky všimli, že valná většina knih vychází tak, že si nakladatel, možná prodejce, určí nějakou cenu a tu prakticky okamžitě přeškrtne a knihy prodává pod slevou. Sleva je manipulativní marketingový nástroj, který funguje na většinu z nás tak, že dost často kupujeme věci, které nepotřebujeme, jenom protože máme pocit, že to je výhodná nabídka. Knihy tak daleko častěji leží na nějakých poličkách místo toho, aby někde dělali nějakou práci tak, jak by měli. Za druhý, a to bylo pro mě velmi oči otevírající v případě jedné naše knihy, jsem zjistil, že třetina až polovina knih neotevřených, nových, končí někde v nějaký recyklaci, na skládkách, část v levných knihách. Prostě se tiskne hromada knih, které musí velmi rychle, aby to prostě dávalo biznisový smysl, proběhnout systémem, a pokud neproběhnou, tak se prostě vyhazujou. A za třetí, distribuční systém, tak jak je dneska nastavený, je z našeho pohledu velmi, velmi nefér. 50 až 50% z ceny, kterou zaplatíte za knihu, si bere distribuce a těch zbylých 50% se dělí mezi všechny ty ostatní lidi, kteří se v procesu knihy od autora, korektorů, editorů, grafiků, sazečů, tiskařů, nakladatelů, tak 50% se dělí mezi všechny tyhle ty lidi a 50% si bere distribuce, což považujeme za velmi nefér.
Takže to byl náš začátek, rok 2010, pak do konce roku 2016 my jsme vydávali knihy víceméně, tak jak jsem to tady na začátku kritizoval, bílej chlorovaný papír, syntetický barvy, syntetický lepidla, plast, vlastně nám to úplně nedocházelo. Až přišla kniha Domácnost bez odpadu, kde nám vlastně došlo, že pokud chceme vydat takovouhle knihu, tak prostě by měla být co nejvíc ekologická. A vlastně od té doby tiskneme na recyklovaný papír, jak vnitřek, tak obálka, toto je jedna z našich knih. Tiskneme přírodními barvami, nelepíme, už šijeme, snažíme se hrát, takhle vlastně hledáme technologii hřbetu. Každá kniha teďka je takový malý experiment, kdy hledáme co možná nejekologičtější způsob, tak aby ta kniha zároveň byla ještě hezká a trvanlivá. Zjistili jsme, že tenhle ten větší formát versus tenhle ten malej znamená míň odpadu. Snažili jsme se zoptimalizovat tisk a dopravu. Vlastně jsme se pokusili udělat, co se týče výroby té knihy, všechno pro to, aby naše CO2, odpady, použitá voda, elektrická energie byly co nejnižší. Kromě toho, že chceme mít naprosto čistý svědomí, co se týče výroby té knihy, tak jsme začali letos v roce 2019 měřit i CO2, to znamená, jako to znáte třeba v případě letenek, tak i u našich knih můžete dneska zjistit, kolik CO2 znamená takováhle kniha. Už třetí rok jsme členem 1% pro planetu, což je nevládní organizace, která propojuje ziskový a neziskový sektor. Je to vlastně forma dobrovolného zdanění, kdy my odevzdáváme 1% obratu za rok neziskovým organizacím. V našem případě je to Hnutí Duha. Jsme zakládajícím členem Slušné firmy, což je společenství firm, který v Česku a na Slovensku existují proto, aby vyřešili nějaký společenský problém a přebírají zodpovědnost za důsledky svého podnikání. A od letošního roku, od roku 2019, je součástí každé naší knihy formou, já nevím, jestli to je vidět, takzvaného PSK, příručka pro kolibříky, aneb 22 věcí, které můžete dělat v době ekologické a sociální krize. Tolik k tomu, co děláme pro to, aby naše knížky měly co největší dopad. To znamená za prvý, aby co možná nejvíc otvírali oči a přispěli ke všem těm nutným změnám, který potřebuje naše společnost udělat. A za druhý, aby jsme se nemuseli stydět za to, jak ty knihy vyrábíme. A já chci možná na závěr požádat, pokud aspoň trošku souzníte s tím, do čeho jsme se pustili, abyste o tom řekli kamarádům, aby se i ta knižní branže začala měnit. Děkuji vám. Ahoj.